Střední průmyslová škola stavební Opava, příspěvková organizace. Opavská stavebka není velká škola, ale má velké odborné úspěchy. Žáci už během studia vytvářejí projekty, které patří k nejlépe hodnoceným. A naši absolventi jsou ve firmách žádaní. Chceme naše žáky především hodně naučit, ale snažíme se studium zpestřit a vytvořit prima atmosféru. A daří se to, však uvidíš sám. Pokud hledáš pohodovou školu, lákají tě naše obory a chceš v životě uspět, gratulujeme, našel jsi. Sídlíme v Opavě na ulici Mírová. Nabízíme maturitní obory, stavebnictví, pozemní stavitelství a architektura, stavebnictví, pozemní stavitelství a konstrukce a geodézie a katastr nemovitostí. A navíc? Ve škole máme klub, kde je kulečník a fotbálek a taky skvělou posilovnu, kde můžeš rýsovat svaly. Sledujte veletrh středních škol Moravskoslezského kraje.